všechny vítám na dnešní tradiční akci na Lampionovém průvodu, který se koná vždy blízko státního svátku, dne české státnosti. Počasí nám přeje a já věřím, že akce se bude líbit. Prosím o dodržování bezpečnostních předpisů a teď už jen příjemnou zábavu a ať se akce vydaří. Děkuji. Ještě se připojím já, dámy a pánové. Dnešní Lampionový průvod bude mít jednu zvláštnost. Jelikož byla doba koronaviru, tak jsme nemohli slavnostně otevřít ten průtah a chodníky. Ten průtah se skládá ze dvou staveb, průtahu, chodníků a kanalizace, vodovodu, ale vím, že děti ty chodníky budete využívat nejvíc, tak jsme chtěli na městě, abyste si vy děti střihli sami tu pásku, pomyslně být s ročním zpožděním.
do kamery, ani. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi Filmpro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy. To je regionální televize Filmpro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film pro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz